Ahoj kamarádi. Pondělí 1. května a já jedu směr Most. A směr Litvínov. Cesta je tady taková klidnější, než je z Teplic přes Bílinu. Tam je takový uspěchaný, tady je to takový prostě na pohodu. A přede mnou motorka, za mnou motorka, buď jedou na výlet po kraji toho Krušnohoří, anebo jedou taky do toho Mostu. Uvidíme, kolik tam bude lidí dneska. No a do toho Mostu se dá krásně jet podél vody přes ty Braňany. Tam taky rád jedu, protože to je prostě krásná nová silnice. Je plno motorek, dneska jezdí. A i tady okolo Mosteckého jezera jezdí vždycky hodně motorek. Takže tady v Braňanech doprava. A napojíme se na tu hezkou silnici. Ahoj. No tak Andy. A pak jenom okolo vody. Po krásný nový asfaltce. No a rovnou na polygon v Mostě. Ale ještě předtím asi natankuju. Mám tady dvě čárky. Už tady mám dlouho teda. Takže aby mě to nepřekvapilo. No tady se takhle dá krásně jet. Okolo jezera. Samozřejmě se dá jet i rovně, rovnou do Mostu, ale tahle ta objížďka toho jezera je taková příjemná. Jako nebejt tamhle ta továrna, tak to je docela i příjemný pohled. Já jak mám sevřenou tu hubu v té helmě, tak špatně artikuluju. Ale nevím, jestli nás rozumíte. No to je, včera jsem tady jel a říkal jsem si, co to je za lagunu. A on to je nějaký humáč. Fuj. On to vypadá jak laguna, ale bohu, co to je tam. Kdyby zase takhle zelená voda, nevím, nějaká čistička. Parádní výhled tady. A parádní silnice. A parádní počasí. Dneska teda trošku mraky, ale na teploměru 18 stupňů je bezvadný. Teda plexisklo je samá moucha, to je taky parádní. Ale na pumpě si ho vyčistíme. No a jedna čárka na benzínu, takže určitě dotankuju. Tady už jsem si kolikrát říkal, tady už u toho krytu, nebo tady u toho krytu, je taková silnice jako nabádající na skoky. Hej, hrbol na silnici, to by mě zajímalo, jestli už to tady někdo prostě jako rozjel a skočil. Na nějaký blázen, ano. Ahoj.
vole. Smrt v očích měli holky. Ty vole, narvaný je to pěkně, ale. No jo, hezký den a volno. Hej, to železo na té silnici, jak rozděluje silnici od toho mostu, tak v té zatáčce normálně cítíš, že to, že ti ujede normálně předek i zadek. Ale je to takový pidi moment, že ta motorka se samozřejmě hnedka chytne na té asfaltce, takže jako úplně v klídku. Ale do toho jako nečeká, tak asi může být i překvapený. Tak jedem na Shellku, no, teda. Jo, a to zase bude drahý benzín. Ale tak budem doufat, že ten benzín tady je fakt kvalitní. I když já myslím, že to je jenom o značce. Prostě. Jo, pěkný. Pražská značka. Harlejka. Ahoj. Tyvo, tohle to mám rád. Tohle to jsem nevykoumal s tím baťuškem. Takže tady mám hodně místa. Tak co tam dáme? Natural, Natural, Racing, Diesel. Zelená je dobrá. Ty vole, skoro 10 litrů, pěkně. Hezký vyklepat. Dobrý, teď to paráda. Jako včera. Včera tady je pořád. No, asi z nějakých nákladňáků. A dneska akorát odbočka z kruháče na polygon, kde jsou motokurzy, autokurzy, nebo jak bych to řekl, prostě zdokonalování se v jízdě, jak v autě, tak na motorce. Už jsem tam jedno takové školení absolvoval. Byla to škola, nebo motoškola s Mírou Lisím. A docela dobrý to bylo. A byl jsem tam ještě vlastně jednou. A to byla akce s policajtama. Jmenovalo se to snad Kolama dolů zrovna. A byla to paráda. Takže jedeme na polygon. Welcome. Takže jedu správně.
určitě tady je nějaká šance to vyhrát. Nicméně úplně fantastický, že jsme tady. Pávo nádherný, podívejte na to, to je. Juj, Danánku. Na tom se objížděl svět. Na tom se objížděl svět. Hezky. Parádička. Mám svůj vlastní gang za mnou. Buď jsme dali osobě, která spočítá všechny mobil, co tady jsou. My bychom se pořádně nepočítali, kolik nás tady je. No, odlesíme to tak stejně. Dámy a pánové, český zástupce, velké kubatuře, super bike, Oliver Koenig! Nazdar! Děkujeme, že jsi dorazil. Jel jsi na poslední chvíli, viď? Odkud jsi přijel teda teď, momentálně? Jsem přijel z Prahy. Já ještě bych vás všechny rád pozdravil. Vůbec jsem nečekal, že se nás tady sejde tolik. A děkuji, že jste přijeli a děkuji za pozvání. A tím není nikdo jiný než Pepa Sršej, dámy a pánové! Je zde mezi námi. Čau, Pepo! Čau, já se omluvám, my jsme se s Oliverem ukazovali šouby v těle teď, tak víš? Tak jako jestli to viděl Oliver, tak samozřejmě je ti jasný, že to tady bude vidět víc. Takže začneme rovnou, kde jsi teda všude sešroubovaný, aby jsme trošku jako ty lidi jako vodrali. Lukáš Jenčík. Máme tady Lukyho, a zdar Luky, hezky. Tak, parádička. Další je David Mikeš. 5P85. Náhodou poprvé, František po druhé, František po třetí. Gratulace. Tak. A jako další, přátelé, je Pavel Bem. Dobrý. Ze předu nebo z boku? Ne, protože já se postavím na hore. A jedeme domů, přátelé. Příjemně strávený den, nebo spíš příjemně strávený odpoledne. Trochu kochačka motorek. Pepa Sršeň tu byl, takže parádní. A borec Oliver, mladý klučina a super. Takže tímhletím výjezdem z polygonu a budu se těšit na nový odběratele, nový lajky a snad vás to bude vždycky bavit, ty moje videa. A kolem a dolů, chlapi. Takže ahoj.